Takže krásný den, my vás vítáme u téhle tak trochu nečekané epizody podcastu. Já jsem asi měsíc zpátky dostala možnost nahrávat tady v podcast klubu a hned jsem věděla, koho si na to přizvu. Takže dneska tu mám Kačku Měntilovou. Ahoj Kačí. Ahoj. Kačku můžete znát například ze sociálních sítí Instagram a TikTok a nedávno si založila i svůj YouTube. Kačí, mohla by si o sobě něco říct? Tak ahoj, já vás vítám u tohoto podcastu a jmenuji se Kačka. A věnuji se fitness, zdravému životnímu stylu a miluji cestování. A moc děkuju, Alči, že jsi mě tady vzala. A řekneš ty mě něco o tobě? Tak já jsem teda Alča, jsem z Plzně, studuju hotelnictví a cestovní ruch a na sociální sítě jsem vlastně začala přidávat docela nedávno a dost mě to baví. Právě s Kačkou máme docela dost společných témat, o kterých bychom dneska chtěli mluvit. Zároveň tam zahrneme nějaké společné otázky, které jste nám posílali na Instagram. Jo, ještě když jsi říkala, že jsi z Plzně, tak jsem jenom chtěla podotknout, že já jsem z Ostravy a možná to i poznáte podle toho přízvuku. Takže... A nebereme to vůbec jako žádný interview, máme to spíš jako takové povídání a zároveň odpovíme na takový nejvíc dotazovaný otázky, které nám na sociální sítě chodily. Jo, a hlavně je to úplně spontánní, protože fakt jsme od sebe hodně daleko, takže jsme neměli ani možnost se nějak sejít a nějak to probrat, takže tento podcast bude úplně spontánní a nemáme vůbec nic připravené. Takže bychom teda začali s tím cestováním. Řekla by si třeba, kde se ti úplně nejvíc líbilo a kam by si se třeba ráda ještě vrátila? Tak já jsem byla na docela hodně místech, ale jedno místo zůstalo mém v srdci a to je Costa Rica. To byla nejhezčí dovolená, na které jsem byla. Byla jsem tam s kamarádkama a letěli jsme tam na 14 dnů. Ale holky jsou sestřenky, takže hodně času trávili spolu a já jsem vlastně polovinu té dovolené trávila čas sama a pokud přemýšlíte někde, že někde pojedete, tak fakt Costa Rica je nádherná, je to takové místo, kde se člověk podle mě hodně uvolní a myslím si, že když tam jede i sám, tak je to velké plus, no, že to je takové, já jsem vždycky seděla u moře a přemýšlela jsem nad vším a bylo to fakt skvělé. No. Já mám třeba cestování sama hrozně ráda, protože člověk si u toho hrozně moc uvědomí. A teď jsem vlastně letěla do toho New Yorku sama, hrozně moc jsem si uvědomila, potom jsem přelítala do té Kalifornie, do San Diego a ten člověk opravdu si uvědomí to, co by si normálně asi neuvědomil a vlastně si i potom řekne, jak se má jakoby v té České republice dobře. Protože například, když se dostaneme k té USA, tak oni tam jsou opravdu obrovský rozdíly v těch kulturách a vím, že hodně lidí si myslí, že když letí do Ameriky, tak je to úplný sen, ale ono ve finále zjistí, že ono to zas tak úplně není. Jako já mám zkušenosti se snem a dostala jsem jednou v Americe salmonelu a musela jsem strávit 2 dny v nemocnici a kdybych neměla pojištění, tady jako z Česka, tak bych se tam nedoplatila, takže já si myslím, že právě jedna z těch nevýhod v Americe je to zdravotnictví, že je to tam fakt drahé a pokud člověk nemá nějakou hodně dobře placenou práci, tak se nedoplatí, jako já mám tolik příběhů s tady tím zdravotnictvím, i moje kamarádka, vlastně Američanka, moje spolužačka, tak si zlomila ruku a když jí řekli, že jí zavolají sanitku, tak musela jako odmítnout a musela tam, vlastně musela nějak přijet pro ní rodiče, protože by se nedoplatila za sanitku, která u nás je zdarma a já si myslím, že tohle je jedna z věcí, které by si člověk měl v Česku vážit a to je to zdravotnictví a já vím, že i jakože občas, když jdeme na nemocnici, tak jsme takový naštvaní, že někde musíme čekat a tady tohle, občas jsou na nás třeba sestřičky protivné, ale já mám kamarádku sestřičku a fakt si doktoru i sestřiček vážím a musíme si fakt vážit toho, co tady máme. No. Určitě. A to se vlastně týká i té bezpečnosti tam. Myslím, že od 21 si tam můžou pořídit normálně volně zbraň. Nemusí mít žádný zbrojní vlastně pas. A to je taky, nevíš, kdo co má v hlavě a co se tam může stát. A je to tam mnohem nebezpečnější než právě v Česku. Jako to ano, souhlasím. A hlavně, když člověk cestuje sám jako žena, tak si opravdu musí dávat pozor. Hlavně jsou bezpečné místa, ale to všude je to nebezpečné, jo, ale jsou části, kde si člověk opravdu musí dávat pozor a to sama jsem poznala, když jsem jela do toho LA sama
A vlastně jsem vystoupila na letišti, neměla jsem simku, neměla jsem nic, data a potřebovala jsem se dostat na svůj hotel. A jela jsem si teda půjčit auto, to jsem si půjčila a potom jsem teda jela hledat T-Mobile, kde jsem si chtěla koupit simku. A tím, že jsem neměla žádné mapy, nic, tak jsem omylem vjela do takové nepěkné části, která byla vlastně úplně ještě vzadu za tím LA, za tím městem, taková nějaká napůl mexická část a to, co jsem viděla, tak to jsem nechtěla vidět a fakt strašně zvláštní lidi. Bála jsem se vystoupit, takže já jsem sedla zpátky do auta a jela jsem zase úplně na druhou stranu, kde jsem teda našla T-Mobile, pak jsem se dostala na hotel, ale pokud žena cestuje sama, tak si opravdu musí dávat pozor a koukat se na mapy, do jakých částí měst vyjíždí a když třeba jsem sama v té Americe, tak si na internetu vždycky najdu tu část toho města, napíšu to do Google a dám si jako bezpečnost. A tam to od jedničky třeba do desítky hodnotí a zhodnotí to tu část a pak si řeknu, aha, tak tam třeba si hotel můžu rezervovat, tam ne, tam můžu jet, tam nemůžu. To je skvělý tip třeba, o tomhle jsem vůbec jako nevěděla a samozřejmě to má výhody i nevýhody, to cestování sám a musí si prostě člověk dávat pozor, no, ale i chlapi. A to je všude, ale já musím říct, že fakt já jsem byla na strašně hodně místa, jako musím říct, že třeba v Dubaji nejbezpečnější podle mě město. Ale i když jsem chtěla na tu Kostariku, tak taťka byl jako proti a říkal mi, že je to fakt nebezpečné, ale já musím říct, že nejméně bezpečně se cítím v Ostravě. Jako já nevím, i v té Praze, když jsem bydlela v Praze, tak jsem se tady cítila bezpečně. Fakt v Ostravě, nevím, jako byla jsem, i na Kostarice je to bezpečné. Fakt je to bezpečné, i když jsme se bavili s paní, u které jsme si pronajímali takovou vilku, tak nám říkala, že byla to Američanka, říkala, tady je to tak bezpečné, že fakt jsem se cítila všude bezpečněji než v Ostravě. Ale miluji Ostravu, jako já bych, i když jsem žila tady v Praze, já bych neměnila, já to miluju. Je to takový můj domov a vždycky se tam ráda vracím, i když si občas říkám, tyjo, chtěla bych žít někde jinde, vždycky se ráda vracím do Ostravy. No a teď mi řekni, co Plzeň? Plzeň to je taky město samo o sobě. Já teda nejradši fakt jezdím do té Prahy, já se prostě v Praze cítím dobře, je tu úplně všechno a mám tu i spoustu kamarádů. Takže ta Praha je pro mě takový i safe place a plánuju tu potom právě po dokončení střední, která mě teď čeká, tak nastoupit na vysokou školu tady. Takže to se těším, protože Praha to je snad nejkrásnější město, který jako vůbec je a fakt se ráda do té České republiky vracím. Ono, když člověk vlastně vyjede pryč, tak on si vlastně uvědomí, že fakt je doma nejlíp. Jo. Takže tak. A ty máš vlastně velkou zkušenost s Amerikou, když si tam odletěla maturovat, nebo byla si tam poslední ročník, tak řekneš o tom studiu něco, jak to tam vlastně probíhá, nebo třeba nějaký rozdíly v českém školství a v té Americe? Jo, mně tam vlastně přišla i otázka ohledně toho, jestli jsem uměla anglicky, to bych navázala i tím, že s tím máš zkušenosti, jestli jsem uměla anglicky, než jsem jela studovat do Ameriky a moje odpověď je ne, já jsem fakt neuměla skoro vůbec anglicky, uměla jsem základy a když jsem psala ve student agenci ten test rozlišovací, tak jsem to musela dělat snad na potřetí, protože fakt jsem jela s tím, že neumím anglicky vůbec. Paní mi říkala, že taťkovi hlavně říkala, že budu chtít jet zpátky, že budu brečet a že s takovou angličtinou bych tam jezdit vůbec neměla, ale já jsem se nějak jako překousla a brečela jsem. Chtěla jsem jít po 3 měsících zpátky domů, ale nějak jsem to zvládla a bylo to asi i tím, že já jsem tam vlastně měla ex přítele, který byl Američan a to mě tak nějak možná drželo nad vodou, ale to je zase úplně mimo. K tomu školství je úplně jiné, je to hodně takové přátelské. Kdybych měla popsat školství 3 slovy, je to přátelské, je to pohodové a bez stresu. Nebo teda poslední část, ten poslední měsíc byl trošku takový jako stres. Ale a ty máš nějakou zkušenost jako s tím školstvím takhle? Já jsem vlastně v Americe byla teď v létě, v srpnu, úplně poprvé a v San Diego jsem vlastně byla na jazykovém kurzu. Takže to bylo, vlastně to jsem si jenom zaplatila a měla jsem tam nějaké hodiny angličtiny a ještě tam byly vlastně spin classes, což bylo vlastně volitelné předměty.
A to bylo fajn, nebylo to vůbec nic jako stresujícího, ani jsme nepsali vůbec žádný testy, ale určitě mi to vyhovovalo taky víc, ale pořád to není jako nějaká střední škola a byl to pořád jenom ten jazykový kurz. Tam to vlastně probíhalo tak, že my když jsme psali test, tak to nebylo jako u nás na Gimplu, já jsem chodila na Gimpl a nebylo to jako na Gimplu, že nám třeba ti učitelé neoznámili tu písemku nebo že nějaké přepadovky a každý den se učit. U nás na Gimplu to bylo tak, že já jsem přišla domů ze školy třeba ve 3 a sedla jsem a do večera jsem byla v knihách a tam to takhle vůbec nebylo. My jsme měli testy oznámené třeba na 3 měsíce dopředu, počítali jsme s tím, kdy budou, člověk měl čas se naučit a pro mě jako nejtěžší hodina asi byla historie, protože tím, že jsem neuměla tolik tak dobře anglicky, tak těm slovíčkům jsem třeba nerozuměla. A já jsem si vždycky, pan učitel mě dovolil si napsat tahák třeba překladu. Takže já jsem si napsala překlad v tom stylu, že já jsem si to napsala česky, třeba slovíčko anglicky rovná se a česky jsem si napsala tu větu, která sloužila jako ten tahák jakoby k tomu učivu. Že? Mm-hmm. Takže hodiny tam mě teda byly těžké, ale měla jsem i keramiku a měla jsem i, ježiš, to bylo hrozné, my jsme jednou měli občanskou výchovu a dostali jsme domů takové to mimino, které ti nainstaluje ta paní učitelka a nastaví ti i level. Já přísám, ta učitelka mi dala nějaký mega těžký level. To děcko nejde vypnout celý víkend, brečí ti to, musíš to přebalovat, jo, a staráš se o to a vlastně v závěru ti to vyhodnotí známku, kterou ty potom dostaneš třeba na to vysvědčení, takže z hlídání dítěte máš známku, ale byly tam samozřejmě předměty jako matematika, měli jsme angličtinu, kde to se hodně lišilo v tom, že angličtina byla ve stylu čtení, takže my jsme měli jednu knihu povinnou měsíčně, takovou, kterou jsme si vybrali, a jedna kniha byla povinná dle toho, co nám stanovil ten učitel, a vždycky jsme museli 3/4 hodiny číst a na konci jsme museli napsat, o čem jsme četli. Mhm. A tím mi přijde, že se mi ta angličtina strašně zlepšila a někde jsem se posunula po těch 3 měsících. Hlavně, když jste v té zemi a tu angličtinu musíte používat, tak ono potom třeba fakt po těch 3 týdnech, tak se úplně rozmluvíte a ani nevíte, no, jak. Já jsem tam taky jela a vůbec jsem neměla nějakou úžasnou angličtinu a najednou tam jste nucení mluvit, mluví na vás anglicky i tím americkým přízvukem. Britský je samozřejmě těžší, ale dá se to, odposloucháte to a ve finále potom taky používáte třeba fráze, které jako jenom odposloucháte nebo si někde přečtete. Takže to je určitě taky takovej tip, když se chcete učit anglicky, tak určitě vyjet pryč, protože tady, když budete mluvit třeba s někým, kdo je Čech taky, tak ta angličtina prostě se vám tolik nezlepší, ale když budete v té zemi a budete opravdu nuceni mluvit, tak ono se to vlastně zlepšíte se fakt rychle. Ale ty už jsi tam měla s tím, že jsi měla jako nějaké dobré základy ta angličtiny, nebo? Neměla jsem úplně nějakou extra angličtinu, před minulý čas jsem tenkrát ještě vůbec jako neznala a hodně jsem používala takový ty základy. Nicméně já jsem se vlastně v té Americe rozhodla, že si udělám přípravu na cambridgeskou zkoušku na úroveň B2. B2 je totiž úroveň, kterou požadují ty vysoké školy třeba i v zahraničí, je to taková ta minimální úroveň, nicméně to kompletní gramatika a slovní zásoba musí být už taky taková trošičku odbornější. A já jsem vlastně, když jsem přiletěla, tak v září jsem se začala připravovat. Moje mamka teda umí perfektně anglicky, takže mi s tím pomáhala. Já jsem teda taky často ležela v knížkách a dělala jsem si poslechy a také jsem se vlastně asi 4 měsíce připravovala právě na tu zkoušku. Tu teda jsem úspěšně ukončila a mám ten certifikát, takže kdybyste o tom někdo přemýšleli, určitě neváhejte si to udělat. Já jsem tam teda měla trošku těžší témata u toho čtení, ale myslím si, že když se na to opravdu připravíte, nepodceníte to, tak se myslím, že se to dá zvládnout a je to zase nějaká vaše vizitka, že tu angličtinu opravdu ovládáte a můžete si to samozřejmě přiložit třeba k životopisu a myslím si, že se tohle z toho fakt jako hodí. No ale já si myslím, že tou Amerikou pro nás obě začala taková nepěkná věc a to bylo přejídání. A tak jsem se tě chtěla zeptat, jak vlastně ses dostala z Ameriky k přejídání? Tak Amerika je známá svými fast foody a vlastně jídlem plným soli a cukru. A vlastně já, jak jsem byla na tom jazykovém kurzu,
tak jsem měla polopenzi zahrnutou v té ceně. No a tam byly například, byly tam různá vajíčka a párky a nějaké granoly a mysli a třeba řecký jogurt, který měl, ale už byl oslazený. Takže tam vlastně nebylo nic takového, co by mi, z čeho by mi vlastně ráno ten cukr úplně nevyletěl. A už jsem vlastně začala ráno špatně a tím, jak já jsem vždycky byla nastavená, takže jsem jedla zdravě a nejedla jsem tyhle ty vysoce zpracované potraviny, tak to tělo si na to začalo zvykat a po třech týdnech, co jsem tam vlastně jedla tyhle věci a i večeře třeba byly prostě burgery nebo tak a já jsem úplně neměla na výběr, protože když jdete například do Targetu v Americe, tak tam za bílý řecký obyčejný jogurt dáte $3 a to, když tam jste 3 týdny a vlastně já jsem si ještě ten kurz chtěla platit co největší části sama, tak potom už to neutáhnete a opravdu byste tam nechali strašný sumy za to jídlo. Takže potom vlastně ke konci už jsem to přestala řešit a myslela jsem si, že návratem do Česka tím všechno spravím. Naopak, bylo to ještě horší a já jsem se vlastně začala záchvatovitě přejídat. Nevím, jestli to z vás úplně všichni znají, nicméně záchvatovité přejídání spočívá v tom, že sníte během chvíle opravdu velké množství jídla a nemůžete to zastavit. Je to prostě psychicky, je to prostě forma poruchy příjmu potravy a není to vůbec sranda. Já jsem vlastně se v tom takhle plácala asi od září do října, kdy jsem ještě odletěla na Erasmus do Řecka a myslela jsem si, jak se to všechno vrátí do starých kolejí. Nevrátilo, takže jsem byla už nucená s tím začít něco dělat. Okolí si toho hodně všímalo, že jsem vlastně začala hodně přibírat. A já jsem se vlastně rozhodla oslovit výživovou poradkyni, protože jsem na to sama nestačila. Při tomhle přejídání tak je doporučovaný právě oslovit nějakého poradce a nebo si k tomu ještě najít nějakého psychologa, který vám s tím samozřejmě pomůže. Nicméně je důležitý to začít řešit a začít to řešit včas, protože je to porucha příjmu potravy a není to vůbec sranda a jde o vaše zdraví. Co bys k tomu řekla ty, protože s tím taky máš zkušenost? No, u mě to začalo vlastně tím, že já než jsem odletěla do Ameriky, tak jsem naopak byla dost podvýživená, fakt jsem nejedla úplně tak, jak jsem měla, vlastně ani nevím, co jsem měla za cíl, bylo mi 16-17, jo, chtěla jsem mít hezkou postavu, proto jsem to hlavně dělala, dneska už to vůbec není, protože chci nějak vypadat, ale chci se dobře cítit, ale když jsem odletěla do té Ameriky, tak jsem fakt, to jsem měla snad jako svoji nejmenší váhu. A tady chci jenom podotknout, že na váze opravdu nezáleží, váha je jenom číslo, které vůbec nedefinuje to, jak vypadáte, ani nic podobného. Má to být jenom taková nějaká jako představa, když jdete k paní doktorce, která si vás váží, aby jako věděla, nevím, co vlastně z toho chce zjistit, když to úplně není. Opravdu to o ničem nevypovídá a stejně tak jako já můžu dobře vypadat na 70 kilech, tak někdo může vypadat prostě hůř na 70 kilech a to je opravdu u každého člověka je to naprosto individuální a v tomhle som případě, když potom se začnete přejídat, tak ta váha opravdu musí jít stranou, protože musíte hlavně vyřešit to zdraví. A já jsem vlastně, já měřím, mě tam často chodí dotazy, kolik jako měříme a takhle, já měřím 171 cm nebo 170 a když jsem přijela do Ameriky podvýživená, šlo mi vidět kosti, tak jsem vážila 61 kilo asi. A to fakt jako mě i moje vlastně paní trenérka, kterou jsem chvilku měla ve fitku, tak mi řekla, Kačí, nezlob, jinak ztratíš menstruaci a tady tyhle věci. Což k tomu málem došlo, ale naštěstí jsem právě v té fázi odjela pryč. A u mě to nastalo tím, že to tělo asi potřebovalo to jídlo z ničeho nic. A začalo to tím, že jsem moje přejídání vypadalo takhle. Ráno jsem vstala a na snídani jsem si dala Captain Crunche, to jsou cereálie v Americe, a vypila jsem podle mě tak litr na snídani jako mléka s těma cereáliema a to byla jedna mísa, druhá mísa, třetí mísa, nešlo zastavit. Pak jsem šla do školy, tam jsem měla nějakou sváču, na oběd samozřejmě americké obědy, hot dog, corn dog, hamburger, cheeseburger, občas těstoviny. A ty porce nebyly ani nějak jako velké, takže člověk přišel domů a
nastalo znova to přejídání. Takže, a to je to, že já jsem to přejídání neměla. Já vím, že ty jsi mi říkala, že jsi měla přejídání, že jsi jedla sladkosti, Kinder Bueno a tady tyhle věci, nebo víš, co myslím. Mm-hmm. Ale já jsem to měla z toho, že já jsem jedla zdravé potraviny, které jsem si myslela, že jsou zdravé, ale já jsem jedla v tunách. A přišla jsem domů a dala jsem si řecký jogurt, zdravý, který byl plný cukru, vanila, tady tohle. A já jsem byla schopná sníst třeba celou granolu k tomu. Jo. Takže já jsem snědla jeden velký jogurt, který to nebyl ten maličký jak u nás, ale mělo to třeba 300 gramů. A k tomu jsem snědla celou granolu a takhle to jelo. Já jsem se neuvědomovala, že jsem přibrala a uvědomila jsem si to až, co jsem ti říkala, když jsem běžela do auta pro něco. Třepalo se mi celé břicho fakt jako hruza a uvědomila jsem si to, když jsme dojeli na dovolenou a já jsem měla z domu, protože byla zima, byl leden a já jsem v průběhu měsíce přibrala snad 10 kilo a pak už to jelo nahoru a nahoru a já jsem to nějak neřešila a uvědomila jsem si to, když jsme byli právě na Dovči a já jsem si měla obléct kraťasy, které mě se sekly u kolen a od kolen nahoru nešly dát nahoru. Já jsem začala brečet a říkám si, volala jsem mamce, co to je, jak to, že jsem takhle přibrala. Říkám, já nejím tolik, jo, já jsem to nechápala. A takhle to pokračovalo, až se to zastavilo ve chvíli, kdy jsem měla snad nějakých 86 kilo, jako fakt. Ale já mám docela hodně svalů, takže ono se to navalilo na to a šlo to nějak úplně poznat. No ale... No já jsem ještě chtěla říct k tomu, že jsi říkala, že jsi jedla vlastně zdravě. Já jsem to měla tak, že jsem vždycky začala zdravě a potom už jsem si řekla, tyjo, už jsem to snědla dost a nemá to cenu a prostě jsem se přejedla. No, tady je důležitý u toho si to vlastně uvědomit. Myslím si, že hodně lidí si to vlastně nepřizná, že má problém, ale jakmile si to uvědomíte a opravdu tu odbornou pomoc oslovíte, tak jste vlastně jakoby už na půli té cesty a můžete to začít řešit, ale musíte si to hlavně uvědomit a přiznat si, že máte problém. No. Takže to si myslím, že je na tom to nejdůležitější. A třeba někdo se tam ptal, jak vlastně rozpoznat, že se člověk jako přejídá. A že to je fakt jako to přejídání, že to není, že jeden den jedl málo, tak druhý den to tělo potřebovalo víc kalorií. No, my jsme se o tom bavili včera, jak jsme to vlastně každá tak nějak rozpoznala a nějak jsme ani nemohli najít, jak to vlastně rozpoznat, ale došli jsme k tomu, že já si myslím, že když se člověk nají, nebo jak to mám teďka, já se snažím najít do nějakých takových 80%, ať jako jsem plná, ale ať nejsem přejezená. Mm-hmm. A myslím si, že rozpoznat přejídání je i to, že člověk se nají do 100%, a pokračuje dál, takže 110, 120 a jede. A už je tak plný, že vlastně po tom jídle nezmůže nic jiného, než si třeba sednout, ležet na nohy nahoru a čekat, než aspoň něco stráví a vlastně nemůže ani pořádně fungovat. A další věc podle mě spojená s přejídáním je to, že člověk toho sní tolik a potom si to strašně vyčítá. Protože si myslím, že pokud já si teďka dám něco dobrého, což si dávám každý den, mě se neptala, jak často jím sladké, já si dávám každý den nějakou čokoládku nebo něco, protože chci uspokojit svoje potřeby a nemám potom špatný pocit, jako tak si to dám, jako makám na sobě a takhle. A předtím, když jsem měla to přejídání, tak jsem si fakt dala toho hodně a měla jsem hrozný pocit z toho, že další den musím začít. A další den to stejné. Přesně. A znova jsem... Jsi vlastně v tom stejném kruhu pořád dokola a vlastně my jsme dneska byli na hotelový snídaní a nabrali jsme si prostě něco a já jsem vlastně to dojedla a říkám, já jsem v pohodě, jo, a třeba ještě tak 3 měsíce zpátky, tak by šla pro další talíře a další a skončila bych ve chvíli, kdyby mi bylo špatně. Takže tohle si taky myslím potom vlastně naopak, když už víte, že to máte tak nějak za sebou, tak vlastně, že skončíte, že jste plný a víte to a nemáte potřebu prostě pokračovat dál, no. A ty jsi vyhledala tu pomoc, ale já si myslím, že pokud je člověk jako hodně třeba nějak silný, že já jsem to zastavila už možná v takovém bodě, že jsem to ještě zvládla sama, protože já si myslím, že ano, je fajn vyhledat pomoc, ale že pokud to člověk ještě zachytí v nějakých začátcích nebo takhle, že ještě si může třeba nějak pomoct sám. A já jsem tady chtěla říct takovou radu, že pokud tím někdo trpí, tak mě strašně pomohlo to, že já jsem jedla s tím, že jsem vůbec nevnímala ani to, že jím a ani jsem to jídlo nějak nevnímala,
a ani jsem nevnímala ten pocit, jestli jsem najezená nebo nejsem najezená, a strašně mi pomohlo potom to, že já jsem si vytvořila v bříšku takové jako nepřítele, který když já dojím, tak on mi volá o pomoc, že ještě mě dej. A vlastně postupně jsem si řekla v hlavě jako ne, nedám ti. A řekla jsem si, každý den ti takhle budu zmenšovat, že budeš takhle malinký, že úplně z toho břicha zmizíš. A vlastně jsem bojovala proti svému vlastnímu nepříteli, který byl v mém bříšku. A tohle mě z části hodně pomohlo. Potom samozřejmě mě pomohlo hodně to, že jsem se koukla na nějaké videa, ať už na TikToku nebo na YouTube ohledně tady toho, a slečny to třeba hezky vysvětlovaly a hodně mi to pomohlo, ale myslím si, že je důležité najít ten důvod, proč se tohle děje, jestli to je, že někdo doma mě šikanuje, někdo ve škole, nebo někdo mě ublížil, nebo jsem v toxickém vztahu. Je hodně důležité najít tu příčinu a potom, když si člověk uvědomí a začne s ní pracovat, tak si myslím, že ještě se nějak tak může vysvobodit z toho trošku sám. No ale pokud ten člověk ji nezná, tak je lepší vlastně vyhledat jako někoho. Určitě jako ten psycholog, ono to opravdu není nic, za co byste se měli stydět. Prostě každý to má jinak a stejně tak jako Kačka se z toho dostala sama, tak já už jsem potom cítila, že to prostě sama nezvládnu a že to bylo tak silný, že jsem fakt tu pomoc potřebovala. Psychologa jsem teda nakonec nevyhledala, protože já tam úplně jako příčinu, že by mě někdo týral nebo tak, to určitě tam nemám. A spíš to bylo takový jako z nudy, třeba emoční, a právě to se nám teď povedlo s mou výživovou poradkyní poměrně zastavit a dostala mě z toho nejhoršího. A teď už jsem se vlastně klepu asi měsíc a půl nepřejedla, takže to jsem vlastně hrozně ráda, no, že se to takhle už pomalu vytrácí. A ještě jedna věc, která mi pomohla, bylo to, že já jsem hodně často, a vůbec proti tomu nic nemám, ale hodně často jsem pekla proteinové nahrášky, jako proteinová buchta, proteinový, jo, a vlastně mi přišlo, že je to zdravé, a proto jsem toho jedla strašně moc a fakt jsem spucovala třeba celou věc a řekla jsem si, jako je to protein, je to zdravé, ale takhle to vůbec není. A strašně mi pomohlo to, že jsme jeli k babičce a já jsem si ten štrudl nebo nějakou její trubičku dala a mně stačila jedna a byla jsem v pohodě. Protože takhle, vím si, že ano, proteinová třeba buchta je zdravější, má méně cukru, ale proto si schopná toho sníst více, když to dáš si jeden štrudl, který má třeba 200 kalorií, a jsi v pohodě, když to dáš si proteinovou buchtu a sníš 500 kalorií, že třeba. A tohle mi strašně pomohlo na nějakou chvíli tohle úplně přestat péct. A teďka já s tím proteinem ani tolik nepeču, spíš peču takové jako banánové chlebíčky z mrkví, jo, a takové jako zdravější nahrášky, ale ne úplně nějaké ze tří ingrediencí s proteinem. Jo, určitě, takže. No, to si taky myslím, to mě tenkrát taky hodně pomohlo, když jsem to prostě přestala mít doma a hlavně jsem to domů jako nekupovala, a stejně tak jako proteinové tyčinky, vy si řeknete, že si ji teda jako dáte a to vám stejně jako nestačí, neuspokojí vás to, a stejně s tím omezováním se. Jakmile vy se od rána budete omezovat a budete mít v hlavě to, že si to nesmíte dát a tohle, tak večer to na vás přijde a skončíte prázdnou lednicí, jo. Že tohle je taky důležitý, se prostě u tohohle neomezovat a neřešit kalorie, protože u tohohle už se fakt nemůžou řešit kalorie a musí se to prostě řešit jinak. Jo. A tam byla i otázka ohledně toho, jestli pijeme, jíme, anebo podporujeme celkově zero drinky, zero calories, jídla a tady tyhle věci. Já nevím, jestli ty to třeba používáš, nebo to jíš, nebo jak cukruješ třeba? Já kolu zero ani tyhle nápoje, já to nepiju, celkově ani jako kolu normální. Co mám třeba ráda, je takovej zázvorovej tonik, myslím, a to mě hrozně jako chutná si to dát občas, ale já ty bublinky moc nemusím, mě se z toho hodně nafukuje břicho. Nicméně ani žádný tyhle zero jídla a tohle já to nepodporuju. Myslím si, že je spoustu kvalitnějších potravin, které do toho těla můžeme dát, a vlastně tyhle ty potraviny se tváří jako, že jsou vlastně zdraví, že nula kalorií, ale ve finále vás to ani neuspokojí a pro to tělo je to docela chemie. Takže si myslím, že tohle to úplně není potřeba, neříkám, že jednou za čas, když to nikomu chutná, ale zařazovat to pravidelně do jídelníčku a nahrazovat tím nějaký výživnější potraviny, to si myslím, že je úplně zbytečný. Já mám takový stejný názor a mám i špatnou zkušenost
dám si kolu zero, když jdem do restaurace, dám si kolu zero, občas si ji koupím domů, ale snažím se to vůbec jako doma nemít. Jednou jsem na to měla právě dosa velkou závislost a ta závislost vedla k tomu, že jsem měla šílené akné, ale šílené, fakt úplně jsem se toho nedokázala zbavit a hledala jsem příčinu a pak z ničeho nic jsme někde jeli na dovču a já jsem neměla přístup jako ke kole zero a akné zmizlo, že? Takže snažím se to nekupovat a já ani žádné zero kalorii z takové nějaké jako jídla. Možná existují, myslím, takové ty těstoviny. To se přiznám, ale to jsem si jednou koupila a mám je doma už asi 3/4 roku. A koupila jsem si je z důvodu, že já chodím vlastně na odběr plazmy a vlastně den předtím, tak by si měla jíst jakoby nízkotučně a trošku si to hlídat, co vlastně jíš. Tak jsem si říkala, že se někdy udělám a nikdy jsem se k tomu nedokopala a prostě to vymyslím jinak. A já jsem na to nikdy, já potřebuju svoje papání a nikdy jsem se k tomu, jakože bych jedla nějaké zero potraviny úplně. Já taky ne. A to stejný s proteinovými tyčinkama, že jo? A je málo opravdu kvalitních proteinových tyčinek, takže si na to dávejte pozor. Koukejte, když tak na složení, neříkám, že to je něco špatného, co si nemůžete nikdy dát, ale jíst každý den proteinové tyčinky s tím, že tam jsou ty bílkoviny, jo? A tak se někdy podívejte na to složení a ono to je opravdu jak z chemický laboratoře, no. To říkám vždycky s těma zero drinkama, tak. Já jsem jednou i pořád pila Monstra zero, toho bílého miluju a občas si ho dám, ale nic, co bych jako se snažila, fakt mě potom vlastně v závěru není úplně dobře. A takže tak, to je asi tolik k tomu přejídání, nebo chceš ještě něco dodat ohledně toho přejídání, nebo? Já si myslím, že hlavně si uvědomte, že to opravdu má řešení a není to fakt jako neřešitelný problém. A vždycky se s tím prostě dá něco dělat a máte se podle mě na koho obrátit, ale určitě si nemyslím, že je dobrý někde na Facebooku hledat úplný jako rady, jak se z toho dostat, omezovat se a tak. Takže si opravdu dávejte pozor, odkud ty informace čerpáte. My obě s Kačkou na tohle téma, nebo tohle téma otevíráme na sociálních sítích. Já jsem to začala otevírat trošku víc, protože je to vlastně docela nedávno, kdy jsem se z toho začínala dostávat a vlastně jsem začínala na stejné váze jako Kačka, měla tenkrát 86 kg nebo 87 a teď se mi to konečně daří zase dostat do normálu a nicméně ty už to máš hodně dlouho za sebou, že? No, já jsem, to už budu takové 2 roky. A víš, jak dlouho jsi se v tom takhle jako topila? Jak jsme se včera bavili, mně přijde, že když já mám nějaké trauma nebo něco takového se mi přihodí, já začnu ztrácet jakoby paměť a vlastně si v závěru nepamatuju přesně třeba ten průběh, ale vím, že jsem na to šla postupně, že mě to nějaké měsíce zabralo, než jsem se toho úplně jako zbavila, ale asi rok, jako dlouho, dlouho, já jsem měla takové fáze, že i jsem vlastně docela hodně cvičila, posilovala s váhama a vždycky si pamatuju, že jsem přišla z fitka domů a fakt jsem jako arašidové maslo, půlku jsem snědla s krekrama, racio, těma chlebíčkama a to byla každodenní jako moje spása, když jsem přišla domů z fitka, že doma už třeba spala mamka a já jsem tam ještě jedla chlebíčky s arašidovým máslem. No. Důležité je taky říct, že pokud si to je k tomu ještě rozpoznání, jak se vlastně přejídáte, už jenom to, že se s tím jídlem schováváte. To jsem dělala často, nevím, jestli ty jsi to dělala, ale já jsem se opravdu, jsem se styděla za to, že jim tolik a schovávala jsem se s tím jídlem, schovávala jsem i ty věci, které jsem si kupovala na tajno. Takže to si myslím, že je tak jeden z faktorů, kdy už byste se možná měli na to zaměřit, jestli se něco neděje. A víš co, já jsem potom, když jsem trpěla tím přejídáním, tak můj první step takový byl, že já jsem si řekla, tak si udělám cheat days. A přesně takhle jsem se držela třeba 4 dny a pak jsem si dala cheat day takový, že já jsem další den mohla sedět celý den jako na záchodě a nemohla jsem dělat vlastně vůbec nic, protože jsem byla úplně. To je pravda, no. Tohle, když se mi právě stávalo večer, tak druhý den jsem nebyla právě použitelná. A teď, jak už se z toho jako dostávám, tak se taky hodně snažím zaměřit na spánek a na pitný režim. Dělá to strašně moc, jakmile spíte třeba 5 hodin, opravdu se to odrazí na tom celém dnu. Máte chutě celý den a je to opravdu horší, anebo samozřejmě, když mají holky cyklus, tak samozřejmě se to taky na tom odráží a to není ale nic špatného. Jo? Když máte nějaké chutě třeba 4 dny před tím, než to máte dostat, tak si myslím, že to je úplně v pohodě a je to jako součást. Nicméně, když se to děje opravdu celý měsíc, tak už by se s tím mělo něco dělat. No, to je docela podstatné, protože
žena pár dní před tou menstruací opravdu potřebuje 150 až 500 kalorií denně navíc k tomu svému příjmu, který má normálně třeba přes ten měsíc. A proto já nejsem zastánce ani nepočítám kalorie, protože opravdu já si myslím, že každý den ten člověk potřebuje jiný ten příjem, ať už podle toho třeba, co dělá, nebo jestli je, jak má ten cyklus a tak dále. A jestli já půjdu běhat třeba 10 kilometrů, tak třeba potřebuju trošku víc toho sníst, než když 3 dny po sobě třeba nedělám vlastně vůbec nic, anebo když mám dostat měsíčky. Jo? Vždycky to je jako jiné a proto já jsem vydržela ty kalorie počítat úplnou chviličku, z toho se mi vlastně vyvinul další porucha, která vedla k tomu, že jsem byla obses s těma kaloriemi a snažila jsem se jíst co nejméně. Ale já vím, že ty kalorie jsem chviličku počítala, ještě než jsem jela do té Ameriky, a to vím, že jsme se spolužačkou domluvili, že budeme se snažit jíst co nejméně. A vždycky, když jsem se potom k tomu chtěla vrátit, k tomu počítání, protože mi to doporučoval trenér ve fitku, a vždycky, když jsem se k tomu chtěla vrátit, vrátila, a vždycky další 3 dny to pro mě bylo psychicky nesnesitelné. Já jsem fakt vážit všechno a ztrácet tím čas. Já jsem vlastně 45 minut z toho celého dne třeba strávila tím, že jsem vážila a zapisovala, a není to nic pro mě, ale samozřejmě každý je jiný a každému vyhovuje někomu jinému. Někdo takhle žije 10-15 let, pořád počítá a miluje to. A to je to, každý jsme jiní a každý miluje něco jiného. Já miluji to nepočítat a někdo si to počítá a já obdivuju lidi, kteří to takhle vydrží a mají tu vůli k tomu si to takhle zapisovat, protože si myslím, že ze začátku to je fajn. Ze začátku je fajn si zjistit, jaký ten člověk má příjem a na jaký příjem se třeba chce dostat, ale nebýt potom na tom závislý, vypočítat si to, zkusit si takhle pár dnů jíst a už to tak nějak potom brát, že takhle vlastně jím a... Určitě, no. Jako a ještě vlastně, když jsi říkala, jak si to obsesivně počítala a snažila jsi se jíst co nejmíň, tak já jsem vlastně taky měla fázi, kdy jsem jedla prostě míň. A myslím si, že tohleto přejídání je ta daň za to, že my jsme tomu tělu ubližovali a jedli jsme míň. Takže taky se nad tímhle zamyslet, jestli tam už předtím nebyl nějaký problém, a fakt to prostě dostatečně vyřešit. No. A teď vlastně se můžeme asi přesunout k tomu zdravému životnímu stylu, který máme teď, nebo ty vlastně jak žiješ teď, protože samozřejmě se ti podařilo zubnout přes 20 kilo a teď si z tebe holky hodně berou takovej příklad. Tak jestli by si řekla třeba, jak vlastně ty jíš, nebo jestli máš nějakou pravidelnou rutinu, co se týče cvičení a jak si toho vlastně dosáhla? Já jsem takhle s tím zdravým životním stylem začala, že jsem chtěla zhubnout. Zhubla jsem a já už dneska vlastně ani nechci, aby se nějak jakože vytahovalo, že jsem zhubla 20 kilo a nějak se na tom zakládám třeba tu sociální síť nebo takhle, to vůbec nechci. Já už jsem fakt úplně jinde, už jsem je 20 kilo zhubla před třeba 2 lety, rokem a půl, a už nechci se úplně k tomu vracet, já jsem úplně někde jinde, mě teďka zajímá prostě takový ten wellness a zdravý životní styl jako takhle, že chci to svoje tělo vyživovat a už nemám žádný cíl, že bych chtěla zubnout nebo nějak jako se vyrýsovat ani nic takového. Já chci to svoje tělo vyživovat, chci, aby mi to hezky oplácelo tím, že můžu chodit cvičit, že můžu dělat pilates, že můžu chodit běhat, že uběhnu. Třeba teď jsem byla běhat 15 kilometrů a za to jsem tomu tělu vždycky vděčná a právě když přijdu, tak ho za to hezky vyživím, ať je spokojené a můžu další den pokračovat ve své rutině. A moje taková momentální rutina ohledně toho cvičení a ohledně třeba jídla, tak já si začnu tím cvičením. Tak mně se to v průběhu roku mění. Jaro, léto, podzim, zima. Nějak se mi to mění a poslední dva měsíce jsem strávila fakt 5x týdně ve fitku. Makala jsem, zvedala jsem těžké váhy a tady tohle všechno. A nějak vždycky mě to přejde a chci zase zkusit něco jiného. Já jsem fakt taková, že ne, že bych nevydržela u jedné věci, ale ráda to obměním, protože máme celý život na to, aby jsme zkoušeli nové věci a já jsem člověk, který to chce zkusit a proto jsem vlastně si nějak vybudovala takovou tu sílu a posilovala jsem s něma váhama a teďka jsem vlastně nějak v prosinci začala dost běhat a to mě baví. Já jsem, nevím, co se mnou poslední rok stalo, ale mě strašně vadí jako se socializovat. Já radši úplně vypnu, všechno vypustím z hlavy
a jdu si zaběhat, nikdo kolem mě není, mám zapla písničky, teďka si zapínám podcast a to je taky velká změna. Já jsem vždycky jako písničky, které mě motivovaly, a poslední dva týdny si pouštím pokaždé, když jdu běhat, podcast, a uteče to, já se naučím něco nového. To je takové, že spojíš ten pohyb s tím, že se třeba něco naučíš, nebo že tě někdo motivuje, nebo že ti dá někdo nějakou inspiraci. A takže teďka hodně běhám a chodím na pilates. Moje rozdělení v týdnu. Dvakrát týdně pilates, dvakrát nebo třikrát týdně chodit běhat, a já to tak střídám, že budu třeba běhat, nebo jdu do fitka si zaposilovat, a dělám to fakt, jak se zrovna cítím ten den. Já se nenutím, je fajn mít nějaký plán. Já třeba jedu i podle toho svého plánu, cvičím, ale vyberu si třeba ten den, který pojedu, že nejedu jako striktně a fakt jako jak se cítím, protože já si nedokážu představit jít do fitka a říct si, že donutit se k něčemu, co mě nebude bavit. Pro mě je ten pohyb radost a já chci dělat to, co mě baví, a to je to, že nevím, co se stane další den, co pojedu. Přesně, já si myslím u tohohle, když si vlastně dostaneš do téhle fáze, kdy tě ten pohyb fakt baví a nejdeš tam za tím, aby si něco spálila a nehlídáš všechno, kolik si spálila a kolik musíš jako cvičit, tak si prostě vyhrála. A to stejný i vlastně v tom jídle, ty máš úplnou svobodu, já se k ní dostávám. A nicméně právě k tomu pohybu, já jsem si třeba oblíbila hodně to fitko, já to tam mám jako hodně ráda, ale snažím se být taková jako flexibilní jako ve všem, a ať už to jsou potom nějaký váhy nebo i právě nějaký kardio. Tak mě teď i hodně začal bavit cycling. Vlastně už od září chodím pravidelně na cycling. Hodně mě to baví. Je to hodně, překonávám se tam hodně, protože je to docela náročný, je to vlastně 45 minut lekce a pouštíme si tam vlastně různé písničky, takový ty i třeba, co jsou trendy, a je to opravdu taková party na kole. Takže jestli jste nikdy neskoušeli cycling, není to spinning, je to úplně něco jiného a je to opravdu úžasný. My dáme, když tak, odkaz do popisku na ten cycling, abyste se na to mohli podívat, protože to je opravdu úžasný a třeba se tam někdy potkáme. A třeba právě ještě k tomu pohybu, máš ještě třeba nějaký jiný sport, ke kterému máš jako blízko? Jo, já miluju jako lyžování. Lyžuju od malička, akorát jsem se poslední rok nedostala vůbec na lyže, ale je to něco, co fakt miluje, to úplně něco jiného a strašně mi to chybí. Poslední týden na to pořád myslím a vždycky mi něco vyskočí na TikToku a já prosím na lyže. Já už jsem přemluvala i přítele, ať někde jedem. To mě strašně chybí a strašně mě to baví. Co nenávidím, je plavání, protože já jsem studovala na Karlovce tělesnou výchovu a plavání se mi tím úplně znechutilo, takže to já nemůžu jako vystat, to já na bazén, v životě mě nepotkáte na bazéně. A asi lyže a tancovala jsem, no, 12 let, takže jako tanec, ale teďka tančím jenom v koupelně a nebo před zrcadlem, když se chystám. Tak to máme a tímhle vždycky si myslím, že fajn začít den. Že doma nemám žádné kamery ani nic. Kdyby mě někdo viděl, tak se mě směje, ale já když se třeba maluju, tak si dám sluchátka, nebo si zapnu písničky nahlas a tančím a strašně mě to zlepší den. Určitě. To mám úplně stejně, no. Teda když já ještě byl teda s rodičema, takže bych je všechny zbudila, ale když třeba nikdo není doma, tak si opravdu taky pustím písničky a úplně ti to nastartuje jinak ten den, no. A jinak k tomu lyžování, taky miluju lyžování. A zkoušela jsi snowboard? Zkoušela, vysekala jsem se na něm tak, že už na něj nikdy nejdu. Takže a právě teď jsme naplánovali, že pojedeme s bráchou do Bormia, do Itálie. To bude moje první zkušenost v Itálii. Lyžovali jsme ve Švýcarsku a všude možně na Slovensku. Tatry jsou třeba nádherný Štrbský Pleso. Ale teď v Čechách moc jako sněhu podle mě není a ty sjezdovky opravdu v zahraničí jsou úplně něco jiného, takže tam se hodně těším a lyžování mě taky hodně baví teda, no. Taky jsem zkoušela snowboard a vysekala jsem se tak, že jsem spadla do příkopy na tepomně, takže už jsem na něho nikdy nevkročila. Pak teda ještě jednou, protože jsem si myslela, víš, jak oni tě žduchnou, jakou nohou vykročíš. Tak si říká, oni určitě žduchl a já jsem vykročila tou špatnou nohou, takže tati, prosím tě, rezervuješ mi snowboard na druhou nohu, tak mě to potom přerezervoval a to bylo ještě horší. No, takže mě žduchl dobře, vykročila jsem dobře, já jsem si to pak dala na špatnou, ale... Já jsem tam dostala ještě otázku, co se týče běhu a fitness, jestli máš nějaké doporučení na nějaké boty. Jo, no já jsem jenom chtěla podotknout, že já se nedefinuju ani žádný běžec, já všechno dělám pro radost, jak už fitko, tak pilates, tak chodím běhat pro radost a nejsem žádný odborník na nic, jo? A boty,
Já mám různé boty a musím říct, že moje nejoblíbenější momentálně jsou Hoka. Uh-huh. Mám troje, začala jsem mít úplně jako obsesy ohledně těchto bot, jsou strašně pohodlné a na běhání i na pás ve fitku, i teďka na cvičení mám Hoky a i na běhání venku mám taky Hoky, ale měla jsem teď půl roku zpátky Adidasky, Boosty, mm-hmm. a ty byly super. Fakt na ní jsem naběhala 800 kilometrů a strašně mě sedly. A tam je nějaké doporučení, že třeba člověk by si měl obměnit po 800 až 900 kilometrech tenisky. Mm-hmm. A už jsem viděla, že byly takové jako trošku podřené, ta podrážka nebyla úplně v nejlepším stavu, takže jsem je vyměnila za ty Hoky. Já jako na tohle vůbec expert nejsem, já mám jedny boty úplně na všechno. Já mám nějaký Mizuno a jako jsou taky fajn, ale já to opravdu jako neřeším. Víš co, já jsem měla jedny boty na všechno a skončilo to tak, že jednou jsem jela do Řecka s mamkou a byla jsem v těch botech v tom fitku. Oni seděli, to byly Nike, mm-hmm. a seděli jako do fitka super a pak jsem v ní šla běhat a normálně tak krvavé kotníky jsem nikdy neměla, takže já se snažím fakt tím, že neběhám třeba 2 kilometry, ale běhám třeba 10 nebo takhle. Tak se snažím tu obuv nějak jako řešit, mm-hmm. anebo chci, abych tu obuv měla kvalitně, ať už potom se to, pak tě bolí třeba i záda z toho, nebo takhle, já nevím. Mm-hmm. Nejsem si úplně jistá, nejsem žádný odborník, ale tu obuv jako mám kvalitní. Oblečení, ve kterém chodím běhat, je většinou staré tričko třeba od přítele, na to si hodím druhou mikinu, jako mám pár věcí kvalitní třeba od Nike nebo takhle, ale to je většinou v pračce, protože to mám třeba dvakrát hodím to do pračky a pak volím tričko od přítele, nejlépe na spaní, ať je dlouhé, ať mi zakryje zadek a to nějak úplně neřeším, jo, nepotřebujete na běh nebo do fitka podle mě nějaké super čupr jako oblečení, že stačí mít tričko. A jaký máš nejoblíbenější značky oblečení? Protože ty jsi docela známá pro svoje hezký sety do fitka, nebo aspoň na mě to tak působí, že máš jako hodně hezkých setů, tak kde vlastně kupuješ, nebo co by si doporučila? Já tak různě, já to tak jako kombinuju, i třeba ty sety z různých značek jako zkombinuju dohromady a jsou fakt dny, kdy se chci jako sama sobě líbit a obleču si nějaký hezký set, ale jsou fakt dny, kdy já chodím do fitka ve špinavé mikině a v oversize tričku, dám si kšiltovku a vůbec to neřeším. A moje asi nejoblíbenější značky Gymshark, Sedactive, Aloe Yoga a asi Lululemon. A Lululemon, no, to asi budeme mít stejně, protože legíny od nich jsou fakt jako úžasný a opravdu to nemá jako srovnání vůbec. A ten Gymshark to doporučuje hodně jako lidí i do toho fitka. Někdo říkal, že to ztratilo takovou nějakou kvalitu, ale já ty věci mám jako 4 roky a drží, takže a ono, to je asi set od setu, ne? Že každá, jo, jakoby, jo. Je to úplně i jiný materiál, ale ten Lululemon je teda výborný. Ono, stojí to víc, ale myslím si, že když fakt si zainvestujete do kvalitního oblečení, tak ono to potom prostě vydrží dlouho a myslím si, že se to jako vyplatí do toho investovat. Černé Lululemon legíny, 5 let. Ano, mám je na sobě. Takže si myslím, že se to taky vyplatí, no, takhle investovat. A máš třeba něco, co tě jako v tom fitku motivuje? Nebo co tě vlastně motivuje k tomu takhle jako zdravě jíst, nebo nějaký vzor, nebo tak? Ono, když už se tomu třeba věnuješ nějakou dobu, tak ono, ta motivace by potom měla přejít k nějaké té disciplíně, takže pro mě i ten, podle mě běh je pro mě hodně velká taková jako disciplína, že vím, že když půjdu, že se budu, to je asi ta motivace, já vím, že když odjedu nějaký trénink, nebo když se půjdu zaběhat, ten pocit po, já než jdu cvičit, tak zavřu oči a vybavím si ten pocit, který budu mít potom, co docvičím. A proto já jdu. To je taková moje motivace, ale jasně, namotivuje mě někdy nějaké video, ale není to tak, že bych se koukala na video a oh, tak teď jdu jako do toho. To asi jako vůbec, ale kdybych měla říct nějaké jakože inspo, z Česka to jako asi nemám jako takhle nikoho, ale já tak random jako na TikToku, co mi vyskočí na For You page, tak se jako kouknu a hledám inspiraci v tady tomhle, občas si něco uložím a většinou je to něco jako ze zahraničí. Z Česka takhle jsme přemýšleli, že spolu koho je spousta inspirativních slečen i v Česku, ale zdravíme Adry. Ale není do, jako já
asi taky bych úplně neřekla. Pinterest je moje inspirace taková, fakt jako Pinterest. Ale mě já se spíš jakoby srovnávám, to tam taky byla otázka k tomu porovnávání, se já se spíš jako srovnávám sama se sebou, protože i celkově na těch sociálních sítích nemůžete se s nikým srovnávat, protože když jsem viděla nějaký videa, jak opravdu i videa se dá jako vyretušovat a změnit, tak ono opravdu nemůžete věřit úplně všemu, co vidíte, a stejně jako nějaký videa, když někdo třeba přidá, to jsme se včera bavili, co jsem nesjedla, nemůžete to brát taky úplně tak, že to tak přesně je, musíte to brát prostě s nějakou rezervou, takže to porovnávání se, asi bych se spíš porovnávala se svým starším já a šla za nějakým jako lepším, a nebo právě to, jak jsem třeba vypadala před 2 rokama a teď, a srovnávala se spíš také jako sama se sebou. No. Když jsi zmínila to, co jsem dneska jedla, tak máš právě pravdu, že nevíš, co ten člověk opravdu sní, a každý den je opravdu jiný a každý den nikdy nemáš časy vařit, jo, ani kdo tam dá nějaké video a říkáš si ty jo, ale chtěla jsem říct, že já mám fakt jako zdravý vztah k jídlu, ale jak jsme se o tomhle bavili, tak občas, když někdo vypadá takhle a takhle a dá nějaké video, co jsem dneska jedla, tak si říkám třeba, já nejsem dokonala a taky si někdy říkám, ty jo, nejím toho třeba hodně oproti někomu, kdo sní tady tohle, ale pak si říkám, fakt záleží na tom, jaký ten člověk má výdej, jo, někdo sedí celý den doma, tak asi bude potřeba třeba jiné množství jídla, než někdo, kdo chodí každý den třeba běhat, nebo každý den cvičit do fitka, a nebo dělá nějaký sport jako závodně, určitě, no. Jo, takže taky nejsem dokonala, nejsem, taky se občas jako kouknu na něčí, co jsem dneska jedla, a cítím se, ne že by se cítila jako blbě, ale cítím takové to jako nejím hodně. No, že se jako nad tím málo zamyslíš, no, ale ve finále je jako důležitý si uvědomit, že to jsou fakt jenom sociální sítě a prostě. Hlavně fakt jíst tak, ať se cítíš dobře. Ten člověk cítí. Po každém jídle, ať se cítíš dobře. Pokud já sním 3 toasty a nejsem najezená, tak si jdu pro další a sním ho, ať jsem najezená, ať můžu fungovat, protože to tělo to opravdu potřebuje. A byly třeba dny, kdy jsem toho měla strašně hodně do školy a nestíhala jsem vůbec a viděla jsem na sobě, že třeba nestíhám tolik jíst a už jsem, jo, se cítila blbě s tím, že jsem jedla jako méně, a poznala jsem to na tom tělu, že třeba jsem neuběhla tolik, že už jsem byla unavená po 5 kilometrech, nebo ve fitku se mi nechtělo. A jak jsme se bavili o tom spánku, který je hrozně důležitý, kolik tak spíš hodin denně? Já mám takových těch 8, ale nesmím mít spát po té půlnoci, protože jakmile jdu po půlnoci, tak už jsem rozhozená a je jedno, kolik jako hodin mám. A třeba včera jsme šli spát ve 2 ráno, protože jsme povídali opravdu jako také dlouho, z toho si příklad určitě neberte. Ale myslím si, že každý to má úplně jinak. Ty vím, že ti vyhovuje nějakých 7, 7,5. Sedm a půl úplně je top čas pro mě. A zase nemůžeme se porovnávat, každá jsme úplně jiná, každá fungujeme úplně jinak, takže já si myslím, že ono, jste to taky neměli dělat. Ono potom, když s někým žijete, tak se musíte trošku i přizpůsobit tomu druhému, a tím, že třeba přítel vstává v 5:20 do práce, tak já už jsem si i zvykla na tento čas a vstávám taky tak a už mě nejde usnout. Já jsem takový ten člověk, co se ráno, když se jednou probudí, já už neusnu. A hodně záleží jako na tady tomto, si teda myslím, ale někdo je takový, že usne, jako když ta druhá polovička odejde, tak usne hned, že? Ale já to takhle třeba nemám a přijde mi to, že ten spánek se mi hodně změnil od té doby, co s někým, jako že když jsi sama doma v pokojičku a rodiče tě neruší, tak si spíš třeba jak dlouho chceš, že? Tak a teď bychom teda odpověděli na nějaký ty otázky takhle v závěru, takže Kači, máš tam něco, co jsme tady nezmínili? Na spoustu otázek jsme odpověděli, ale hodně často tady byla otázka, řešíte názory ostatních, co o tobě říkají a tak dále. Já si myslím, že když člověk začne dělat sociální sítě, tak si musí vybudovat takovou nějakou svoji bublinu, do které nepustí nikoho, kromě názoru třeba možná rodiny nebo někoho fakt blízkého, protože ten člověk vás opravdu zná a ví a chce vám třeba poradit, ale já třeba komentáře vůbec, ze začátku to pro mě bylo hodně těžké, že když přišel nějaký jako hnusný komentář, tak trošku mě to tak zarazilo, ale fakt já si nepřipouštím a vůbec na tady tyhle komentáře já tomu člověku svoji energii fakt věnovat nechci a mám svoji taktiku překřížený rukou a prostě ke mně se nikdo nedostane a já si takových komentářů vůbec nevšímám, nebo když je fakt nějaký hnusný koment, tak
toho člověka bloknu a nemám vůbec toho zapotřebí ani na to odpovídat. Ten člověk, který vám píše tady tyhle hnusné komentáře, tak chce, aby vy se z toho všimli, chce, abyste na to odpověděli. To je výhra. Pokud vy na to reagujete zpátky, ten člověk vyhrál, ne vy, takže já vůbec tady tohle... Přesně tak. To a ty to máš já, když ti někdo napíše třeba něco škaredého. Takhle, já si myslím, hodně třeba lidí říká, že to je slabost, že to smažeš ten komentář, nebo že si nikoho zablokuješ, ale je to takový to, já si tyhle ty lidi nechci kolem sebe držet a pokud to někdo má zapotřebí, tak si to zablokuju a nepotřebuju, aby tam dál byl. A názory vlastně ostatních, já jsem to hodně prožívala, už to je takový lepší. Řídím se heslem vlastně, abych si nebrala nikdy k srdci názory lidí, za kým bych si nešla pro radu. A to si myslím, že je jako strašně důležité, a když si to uvědomíte, tak to úplně vypustíte. A mě, stejně jako mě bude zajímat třeba názor nějakých blízkých kamarádek nebo rodiny, tak mě nebude zajímat nikdo, koho vlastně v podstatě ani neznám. No. A upřímně řekněme si, mě nikdy nikdo nenapsal komentář někdo, kdo je třeba výše postavený než já, a tady tohle mě nikdo nenapsal z takových lidí škaredý koment. Jako. Bude to hodně i ze závisti, si myslím, takže to je taky potřeba si uvědomit. Já tu mám otázku na celulitidu. To je takový téma, který jsem přemýšlela tady zmínit, protože si myslím, že to je úplně normální součást ženského těla především. Muži to moc nemají, ale u těch žen je to úplně naprosto normální. Někdo jí má víc, někdo jí má míň. Nicméně si myslím, že tady to hodně bude ovlivňovat to, jak se ten člověk hýbe, kolik třeba pije a co taky jí. Protože je rozdíl, když třeba jíte ve většině nějaký hodně zpracovaný potraviny a někdo, kdo jí prostě míň zpracovaný potraviny, tak se to podle mě na tom taky jakoby odrazí. Nicméně nevyhazujte peníze za nějaký přípravky na celulitidu, nějaký gely, prostě to nefunguje. A spíš bych se zaměřila na to investování těch peněz do toho pohybu a do toho jídla. Co si myslíš ty? No já jsem ty gely ani nic nikdy neskoušela, ani to nějak nemám jako v plánu. Ale já používám občas suché kartačování, suchý kartač. A to tak hezky to pokožku prokrví a to tak. Je vlastně vše, co dodržuju, pitný režim, pohyb. Celou tedy jsem měla hodně, hodně, když jsem byla v USA, bylo to tou stravou a proto si myslím, že hodně zeleniny, hodně pití, hodně pohybu, that's it. Mám tu hezkou otázku vlastně na studium, co plánujeme dělat po studiu, protože já teď budu maturovat a ty budeš vlastně za rok končit výšku. Tak jestli máš nějaké jako plány, nebo jestli to necháváš prostě všechno jako tak náhodě. To je tvoje otázka, ne? Ne, na obě to bylo. Tak začni. já mám určitě v plánu cestovat, nicméně já se budu hned vlahlásit na výšku, takže nebudu mít za tolik času něco podniknout. Nicméně určitě bych chtěla něco procestovat a něco vidět. Hodně mě láká ta Kostarika a třeba s Kačkou vymyslíme nějaký výlet někam. A co ty? No, já nemám upřímně vůbec žádný plán na tento rok. Já teďka jsem začala studovat magisterské studium, studuju marketing a tak nějak jsem si říkala, že chci trošku zvolnit tento rok. Mám asi v plánu plánovat svatbu a to je asi vše, no a šetřit na ní. Takže úplně nemám nějaké plány jako cestovní a kvůli tomu, že chci šetřit. A uvažovala jsem, že bych si udělala třeba nějaký kurz něčeho, jako mě by to bylo třeba to pilates nebo takhle něco, ale nevím, kolik budu mít na to času. A fakt se si, minulý rok jsem docela hodně cestovala a tak jsem si říkala, že teďka chci spíš mít trávit čas tady v Česku a tak nějak plánovat tu svatbu asi. No. To je pro mě taková jako velká věc a strašně se na to těším. Takže tohle. Prostě uvidím. No a ještě teda něco jako vidět. Jo, to byla častá otázka. Jak zvládáte školu při práci plus efektivní učení, blablabla. Přečti znova. Jak zvládáte školu při práci plus cvičení a tak dále? Já jsem, když mi bylo vlastně 18, teď je mi 19, tak jsem měla třeba 4 brigády najednou. Měla jsem různý catering, jezdila jsem do hotelů a tak. A protože jsem si právě chtěla co nejvíc vydělat na tu Ameriku. A škola šla stranou, což byla trošku chyba, nicméně zase si myslím, že to byla nějaká zkušenost.
A myslím si, že je důležitý se kouknout taky na tu efektivitu té práce a kolik vlastně za to dostanete peněz, protože teď například mám brigádu, kde mám třeba třikrát víc, než byly ty brigády předtím a vlastně i ta efektivita a ten čas, tak je to mnohem lepší a vlastně ani nestratíte vlastně tolik času a máte z toho víc peněz. No, takže to si myslím, že je taky důležitý koukat i na to finanční ohodnocení a kam vlastně za tou práci dojíždíte. Já jsem dojížděla do Prahy a přitom v Plzni jsem teď našla něco, co je mnohem efektivnější a méně časově náročný. No. No a ty, jak vlastně jsi zvládala předtím práci a teď vlastně jak kombinuješ ty sociální sítě s tím studiem? Já už jsem na Gimplu měla spoustu brigád, to jako taky málo lidí ví, ale já jsem pracovala, když jsem studovala teda potom už na výšce na Karlovce, tak jsem pracovala tady v Sefoře v Praze a to bylo super, ale já už jsem od 15, já jsem v 15 měla svoji takovou první brigádku, že jsem roznášela letáky a vždycky jsem se snažila jako tak nějak jako si přivydělat a mít nějaké takové svoje jako bokem penízky, i když třeba v 15 mě samozřejmě ještě všechno kupovali jako rodiče, já jsem si nekupovala sama vlastně nic, že, nebo jo, tak jsem šla do hrušky si pro něco dobrého, jo, ze svých našetřených penízků, ale fakt jsem vystřídala docela hodně míst, pracovala jsem i v Beršce a pracovala jsem, teda já zmíním svoji nejoblíbenější brigádu, což by nikdo nikdy ke mně asi neřekl, ale pracovala jsem v KFCčku a musím říct, že tohle byla moje nejoblíbenější brigáda a kdybych třeba, i když bych byla magistra a neměla třeba práci, tak vyšla znovu do KFka a rozvážela jsem jídlo, ale pracovala jsem i za tou kasou, bylo to takové super. Měli jsme jako fajn kolektiv, nevím, jak to teďka tam chodí. Ti lidi v tady těchto obchodech a tady těchto restauracích, podle mě se to tam hodně střídá a hodně se to jako obměňuje, ale měli jsme takový fajn kolektiv a vlastně z KFCčka jsem potom šla do marketingové firmy, protože jsem začala studovat marketing a chtěla jsem mít i něco v té praxi, takže jsem seděla normálně jako v kanceláři a dělala jsem marketing. Pak jsem odtama odešla, protože jsem začala dělat sociální sítě, pak jsem se ještě jednu dobu věnovala tomu, že jsem pro někoho jako dělala content a takhle. A teďka se teda snažím věnovat svým sociálním sítím a mám svoje prostě ty tréninkové plány a tady tyhle věci a snažím se na tom pracovat. Ale samozřejmě, kdyby se mi vyskytla nějaká možnost někde jít, což já jsem předtím si hledala praxi kvůli školy a takhle, tak bych ráda i šla někde a tvořila něco i třeba v nějaké firmě nebo dělala marketing. To je takový asi můj takový malý sen, že až dodělám výšku, tak bych chtěla jít dělat někde třeba takhle. No, to mě jako zajímá. A vlastně třeba mě, když čeká nějaká zkouška důležitější nebo nějaký test, tak prostě ta práce jde trochu stranou. Musíte si podle mě urovnat tady hodně ty priority, co je pro vás vlastně důležitější a o co vám vlastně jakoby přímo tady jde, no, a potom to jakoby skloubit. A myslím si, že opravdu ani to cvičení, to je hodina dvě třeba z toho celého dne. A myslím si, že za stolik času vám to nevezme, budete se cítit líp a není to úplně něco, co si myslím, že se tam nedá zařadit, nebo by bylo nějaký úplně časově náročný. No. To mě často teďka psali, když jsem měla zkouškové tento měsíc, tak mě často holky psaly, já tě nechápu, jak můžeš pořád jít zdravě nebo cvičit, když máš zkoušky. A já fakt to mám tak, že já jsem taková docela cílevědomá, že já když si dám nějaký cíl, tak to si splním a já když už se začnu učit, tak se si naučím na tu nejlepší známku. A i když jsou předměty, že si řeknu, stačí mi záhy, jo. Ale já nevím, já to tak nějak beru, že právě tím, že se budu třeba dobře stravovat a nějak se o to svoje tělo starat, tak mě to potom vrátí i u těch zkoušek, že budu jako plná energie a tady tohle. Ale samozřejmě je úplně něco jiného, když člověk studuje lékařinu, nebo chce být doktor, nebo studuje nějaký těžký, nějakou fyziku a tady tyhle obory, jakékoliv, a marketing, to se nedá srovnat, nebo přítel třeba studuje ekonomku, je to úplně něco jiného a jsou těžší obory, jsou těžší předměty, jsou lehčí předměty, je to opravdu individuální a já obdivuju ty lidi, co studují takové těžké obory, protože taky nevím, jak bych stíhala všechno, jo, a do toho studovat třeba, nebo dělat anatomii, mě to stačilo fakt na té Karlovce, když jsem měla anatomii a já jsem myslela, že se zblázním. Takže je to individuální a každý člověk musí
Musí si prostě, svého, jo, musíte si najít nějaký to, co vám vlastně vyhovuje, a třeba místo toho, abyste si dali pauzu hodinu na sociálních sítích, tak se prostě šli projít nebo něco. A takhle si to prostě kombinovat, ale je to opravdu je to o těch prioritách hodně. No. A taková asi poslední otázka, kterou se tě zeptám já. Čeho si na sobě nejvíce vážíš a je třeba něco, co by si změnila? Tak čeho si na sobě, to je hezká otázka. Já vlastně, když mám někoho ráda, tak bych se fakt jako pro něj rozkrájela. Takže tohle si myslím, a hlavně když mám fakt nějaký jako kvalitní lidi kolem sebe, tak jsem schopná jim dát prostě 100% a starám se o ně a tak. Nicméně třeba, co bych na sobě změnila, tak jsou občas jako ty nálady, víš, že jako změním prostě náladu během chvilky nebo a prostě vybouchnu úplně jako zbytečně, i když bych to tak jako úplně nechtěla. A takový jako maličkosti, no, kterých si jako všímám v tom denním životě, nebo třeba právě to, že mě naštve, když někdo třeba i někomu jako nadává, tak se hned do toho chci vkládat a hned se toho člověka zastávat. Přitom to není moje věc a měla bych se radši držet jako zpátky, než abych vlastně si dělala ještě takhle zlá, ještě se tímhle s tím jako stresovala, no. A mě by zajímalo u tebe, co vlastně ty máš na sobě jakoby nejvíc ráda. Ať už to je vlastnost nebo cokoliv. Jakoby. Já mám asi na sobě nejvíc ráda to, že já nevím. Určitě to není jako nic vzhledového ani takového. Já si myslím, že to asi je to, že jsem cílevědomá. Jako fakt i s tou školou, že já když si dám nějaký cíl, tak se k němu snažím nějak dostat, ať už je to jakkoliv, zuby nechty, tak se jako snažím. A já si ale myslím, že je to i hodně tím, že jsem jako lev znamení a my to tak nějak jako máme v sobě, nebo teda ty lvy, které znám, tak to takhle jako v sobě mají. A asi to, že jsem cíle vědomá a jako myslím si o sobě, že jsem hodná, jakože... Nevím, no občas bych mohla být zlá, ale jsem hodná. A to mě občas štve, že to je špatná jako vlastnost, ale je to takhle. No. Takže tyhle dvě věci asi. Tak jo, super. Tak já si myslím, že jsme odpověděli asi na všechno, probrali jsme všechno, co jsme chtěli. Já ti moc děkuju, že jsme se také mohli sejít a všechno to tady probrat, natočit to. A já děkuju tobě, že jsi mě tady vzala, protože jsem fakt strašně ráda. A je to pro mě a asi i pro tebe taková nějaká nová a velká zkušenost, že tady můžeme ten podcast společně nahrát. Děkuji vám. Taky děkuju a děkujeme, že jste to dokoukali až sem, a když tak budeme rádi, když nám napíšete nějakou zpětnou vazbu, protože to bylo vlastně takový první nahrávání, a jestli tam jsou nějaký přeřeky nebo něco, co úplně nebylo příjemný pro uši, tak se omlouváme, ale snažili jsme se a chtěli jsme to udělat takový co nejvíc uvolněný. Třeba tam je ostravština, takže se omlouvám, ale ti, co mě znají, tak už jsou na to zvyklí. Tak moc děkujeme a mějte se krásně. Děkujeme moc.